Ahoj, zdravím po delší době u cvičení. Dneska jsem si dala za cíl, že rozptýlím sebe a doufám, že i vás od všeho, co se děje kolem. Určitě taky potřebujete přijít na jiné myšlenky, tak se do toho pojďme pustit. Postavíme se na začátek podložky. Nohy si dáme na šířku kyčlí. Pokud si nepamatujete nebo nevíte, jak na to, spojíme si palce, spojíme si paty, jemně otevřeme Včko a dorovnáme. Zavřeme si oči. Se zavřenýma očima protáhneme prsty do dálky, opřeme je o zem. Uvědomíme si palcový kloub, uvědomíme si malíkový kloub, uvědomíme si patu a zkusíme na každý noze rovnoměrně rozptýlit naší váhu. Opřeme o zem malíkovou hranu. Tlačíme do malíkového kloubu, tlačíme do palcového, tlačíme do paty. Prsty opřený, malíková hrana opřená. Aktivovala se nám klenba na noze. Jemně uvolníme kolena. Kostrč namíříme mezi paty. Břicho jemně dovnitř. Žebra jemně dovnitř, jako kdybychom je chtěli poslat dolů k pánvi. Vytáhneme se za temenem, bradou, zacouváme lehonce zpět. Máme široký klíční kosti. A začínáme dýchat nosem. Párkrát se jenom nadechneme, vydechneme tak, jak je nám přirozený. Postupně začínáme ten dech zpomalovat, začínáme ho prohlubovat. Pojďte zkusit příští nádech poslat až ke kostrči dolů. A od kostrče teď pomalinku ten nádech začneme vytahovat přes celou páteř až do hlavy. Pojďme si uvědomit s nádechem každý obratel, jak nám ten nádech, ten vzduch stoupá po páteři. Uvědomíme si ho až v hlavě a s výdechem posíláme zase vědomí po obratlích zpátky dolů. Hluboký nádech. Cestuje nám od kostrče až do hlavy. Myslí si, ťukneme o každý obratel a s výdechem putujeme po páteři zase dolů. Od hlavy, přes krk, hrudní páteř, bedra, kříž a až do té kostrče. Pojďme ještě dvakrát hluboký nádech. Dlouhý výdech. A ještě jednou. S výdechem pomalu otevřeme oči, rozkoukáme se, rozhlídneme se, uvědomíme si, kde jsme, uvědomíme si, jak se cítíme. Ještě jednou zkontrolujeme, jestli máme zapuštěné nohy do podložky, jestli máme povolený kolena, kam kouká kostrč, měla by koukat přímo mezi paty, co dělá břicho, pánevní dno, co dělají žebra. Co dělá hrudník, co dělají ramena, klíční kosti? Co dělá hlava? Co dělá brada? A při pohybu budeme myslet na ten nádech, jak nám putuje po páteři nahoru a na ten výdech, jak nám klouže po páteři zase zpátky dolů. Pojďme už s nádechem vytáhnout paže nahoru a s výdechem hodně povolíme kolena. Hluboký předklon. Hlava jako poslední. S nádechem si vyrolujeme nahoru. Ruce půjdou nahoru na konci nádechu. A výdech. Krčím kolena. Jdeme přes rovný záda dolů. Kulatě jdeme nahoru. Obratel po obratli. Ruce půjdou nahoru na konci nádechu. A výdech. Jdeme dolů. Ještě jednou. Nádech, paže nahoru. A výdech. Povolíme kolena. Hluboký předklon. Nádech nás vytáhne do rovných zad. Ruce na stehna a výdech zpátky dolů.
Dlouhý nádech od kostrče do hlavy, ruce na stehna, vytáhnu rovnej předklon a výdech. A ještě nádech nahoru. Výdech dolů. Naposledy nádech nahoru, široký ramena. A výdech zpátky dolů. S dalším nádechem roujeme nahoru, obratel po obratli. Paže posíláme na konci nádechu nahoru. Pravá ruka chytí levý zápěstí a s výdechem se vytáhneme do úklonů. Zůstaneme na nádech, výdech. Další nádech, vracíme se zpátky a výdech, jdeme na druhou stranu. Další nádech nás vrátí zpátky a výdech, hluboký předklon. Pojďme si položit dlaně na zem a odkročíme si jednu druhou nohu na všechny čtyři. Protáhneme prostředníčky do dálky. Dlaně opřeme pod ramena. Lokty vytočíme směrem ven a taky, stejně jako kolena, je nezamykáme. Máme široké lopatky. Bradu vracíme jemně ke krku. Břicho pořád pevný, koukáme. Za temenem hlavy do dálky, za kostrčí do dálky. Pojďme s nádechem jemně otevřít hrudník. Nepropadáme se v bedrech. A výdech od kostrče zavíráme do vyhrbení. A nádech srovnáme záda. A potom na konci nádechu můžeme otevřít hrudník, ale jenom jemně. A výdech od kostrče zavřu. A ještě srovnáme záda s nádechem. A možná na konci nádechu jemně otevřu hrudník, ale pořád mám pevný břicho. A výdech od kostrče zabalím. Naposledy. Pevný břicho. A výdech od kostrče zabalím. Vnímám, jak mi dech jede po páteři. Pojďme se srovnat na středu. Vytáhnout pravou nohu po podložce. A do výdechu třikrát zvednem. Nádech dolů. A výdech úplně pomalinku zvedám. A nádech dolů. Po třetí. Vracíme dolů. Opřeme si levou špičku o zem. A odlepíme levý koleno. A dýcháme. Dáme si tady poslední nádech. Pokládáme levý koleno. A vracíme nohu. Jdeme na druhou stranu. Vyšoupneme si levou nohu po podložce. Zpevníme trup a do výdechu zvedám. Po první. Nádech zpátky. Po druhý. Nádech zpátky. Po třetí. Nádech zpátky. Opřu nád. Opřu pravou špičku. Odlepím koleno. Bradu pořád vracím jemně ke krku, jako kdyby držela čery rajčátko. A dejcháme. Dáme si tady poslední nádech a s výdechem pokládám koleno. Zašoupnu zpátky levý koleno, přejdeme si na předloktí. Pojďme se zase srovnat za temenem, protáhneme kostrč do daleka, pevný břicho. A tak, jak jsme s nádechem, jenom otevřeme pravý loket. A dejcháme. Nikam neuhneme pánví. Dáme si tady poslední nádech a s výdechem vrátíme ruku na zem, zpevníme zase trup, nádech, výdech a otevíráme levou. Neuhneme pánví, jenom dýcháme, jsme v malý rotaci. S výdechem potom vracíme zpátky, pojďme vrátit jednu druhou dlaň na zem. Opřeme vzadu špičky a přehoupneme se do psa hlavou dolů, ale necháme pokrčený kolena, široký ramena, břicho pošleme na stehna. Zakýveme si hlavou ano, zavrtíme hlavou ne. Lokty jemně stáčíme dolů, máme široký lopatky, nadechneme se tady a s výdechem pošleme jenom pravou patu k zemi. A nádech vrátím se a výdech leva. A nádech vrátím se. A pravá. Nádech vrátím se. A levá. Nádech vrátím se. Pojďme ještě jednou každou. A vnímáme, jak nám ten dech běží po páteři. S výdechem sestupuje dolů ke kostrči. S nádechem jde do hlavy. Pojďme vytáhnout sedací kosti ještě o kousíček, udělat si vysoký špičky.
Vydechneme si tady a s nádechem snížíme kolena těsně nad zem, protáhneme záda, za temenem hlavy se vytáhneme za kostrčí a výdech, jdeme zpátky. Pes s pokrčenýma nohama a jdeme dolů, protáhneme. A výdech, přilepíme břicho na stehna, vytáhneme se. Ještě dvakrát, pojďme dolů a nahoru. A naposledy podržím, dechám, posílám dech od kostrče do hlavy a zase zpátky. Dáme si poslední nádech a výdech. Pokládáme kolena. Na nádech, výdech srovnáme kočku. Pojďme protáhnout pravou nohu po podložce. S výdechem ji vytáhneme nahoru, necháme ji nahoře. Tady se nadechneme, lokty pod tělo, výdech, chaturanga. Nádech, vrátím se zpátky. A po druhý. A nádech zpátky. A po třetí. Nádech zpátky. A po čtvrtý. Vydržíme. Bradu vrátíme ke krku. Ramena široký. 3, 2, 1. Nádech nás vynese zpátky a výdech. Pokládám nárt. Zašoupnu nohu s kontrolou. Jdeme na druhou stranu. Vysuneme levou. Odlepíme ji od země, vytáhneme se, nadechneme se a výdech, chaturanga, nádech zpátky. A dva, lokty hezky pod tělem, s nádech zpátky, po třetí, nádech zpátky, po čtvrtý podržím. Zase srovnám si trup, pevný břicho, široký ramena, lopatky, bradou couvám, nádech mě vynese. A výdech, vrátím nohu na zem a s kontrolou ji zašoupnu zpátky. Přehodím si vzadu špičky, odtlačím se zpátky do psa. Pojďme se s nádechem podívat mezi ruce. Na pár kroků si dojdeme do hlubokého předklonu. Zakýveme hlavou, ano. Zavrtíme hlavou, ne? A pomaličku nás nádech začne vynášet. Tlačíme do chodidel, do svých tří opěrných bodů. Vyrolujeme si za temenem hlavy nahoru. A jenom si vydechneme v pozici hory. S nádechem posíláme paže nahoru. A výdech, krčíme kolena, hluboký předklon. Nádech, rovný záda. Výdech, ruce na zem, pravá, levá zakročí. Pokud chcete položit kolena, položte si kolena. Pokud nechcete, jdeme rovnou, chaturanga. Nádech, kobra. Stytká kost do podložky, odlepíme hrudník. Výdech, pes hlavou dolů. S nádechem mrkneme dopředu, pravá levá přikročí do rovných zad. Výdech, hluboký předklon. Nádech, stoupáme nahoru, ruce posíláme nahoru. A výdech, jdeme dolů. Nádech, rovný záda. A výdech, ruce na zem, levá pravá zakročí. Kolena můžou jít dolů, anebo nemusí. Chaturanga. Nádech, otevírám. A výdech, pes. Pojďme s nádechem mrknout dopředu. Levá, pravá, přikračuje do rovných zad. Výdech, hluboký předklon. Nádech, vystoupám nahoru. Ruce posílám nahoru. A napojím druhý kolo. Hluboký předklon. Nádech, rovnej. A výdech, ruce na zem. Pravá, levá, zakročí. Chaturanga dolů. Nádech, otevřu. A výdech, pes. Mrkneme s nádechem dopředu, pravá, levá, přikračuje do rovných zad. Výdech, hluboký předklon. S nádechem vystoupáme nahoru, ruce pošleme nahoru. A výdech, hluboký předklon. Nádech, rovnej. Výdech, položím ruce, levá, pravá, zakročí. A chaturanga, výdech. Nádech, otevřu. A výdech, pes. S nádechem mrkneme dopředu, levá pravá přikračuje do rovných zad. Výdech, hluboký předklon. Nádech, vystoupáme nahoru, ruce pošleme nahoru. Poslední kolo, hluboký předklon. Nádech, rovnej. Výdech, ruce na zem, pravá levá zakračuje. Chaturanga. Nádech, otevírám. Výdech, pes hlavou dolů. Rovnou kouknu s nádechem dopředu, pravá levá přikračuje rovný záda. Výdech, hluboký předklon. Nádech, stoupáme nahoru, ruce jdou nahoru. A výdech, hluboký předklon. Nádech, rovnej. Výdech, ruce na zem. Levá, pravá zakročí. A chaturanga. Nádech, otevřeme.
výdech pes. S nádechem mrkneme dopředu, levá, pravá, přikročí do rovných zad. Výdech, hluboký předklon. S nádechem stoupáme nahoru, páže jdou nahoru. A výdech. Pomalinku spustíme ruce před hrudník, rovnou budeme pokračovat dál. Zapustíme pravou nohu do podložky, levou vytahujeme nahoru nádech. A s výdechem zašlápneme dlouhý krok dozadu, zůstaneme na vysoké špičce. Nadechneme se tady, zpevníme břicho, zpevníme pánevní dno. S výdechem jdeme kolenem těsně nad zem, nádech nahoru a výdech dolů. Nádech nahoru. Po třetí. Nádech nahoru a po čtvrtý. Nádech nahoru. Pojďme s výdechem položit koleno. Můžeme tady zůstat, můžeme vytáhnout paže nahoru. Žebra pořád vracíme k pánvi, pořád máme pevný břicho. Odtlačujeme se od podložky, chodidlem, špičkou, kolenem. Nepadáme do pozice. Pojďme se tady nadechnout a s výdechem uděláme velký kruh pažema dozadu. Nádech dopředu a výdech dozadu. A nádech a výdech dozadu. A ještě. Výdech dozadu. Pojďme s nádechem vytáhnout paže a výdech střídám směr. Nádech otevřu a výdech. A po třetí a výdech. Po čtvrtý. Konečky prstů na zem s výdechem odtlačíme se dozadu. Pojďme si udělat flex v chodidle, vytáhnout se z pasu. Srovnat pánev, nechceme padat ani do jedné strany. Poctivá fajfka, nadechneme se tady a s výdechem propneme nohu. A nádech, flex a výdech propnu. Nádech, flex a výdech propnu. A nádech, flex a výdech propnu. Pojďme zůstat ve flexi, vytáhneme se za temenem, bradou couvneme zpátky ke krku, srovnáme pánev. Dýcháme. Dech nám jezdí z kostrče nahoru a z hlavy zase zpátky dolů. S nádechem pojďme pokrčit nohu, vytáhnout paže nahoru a odlepíme koleno. Pokud se vám tady nelíbí s pažema nahoře, můžete si dát ruce před hrudník. Pokud vás to tady nebaví s pažema nahoře, můžeme proplést prsty na chviličku za zády, ukázat si na patu a jemně otevřít hrudník. Žebra pořád vracíme k pánvi. Dejcháme. S nádechem vracíme paže nahoru. A výdech konečky prstů na zem, propínáme koleno, uděláme si flex, vytáhneme se z pasu s nádechem a potom pomalinku posíláme čelo k holeni. A dýcháme. Pojďme vrátit chodidlo zpátky na zem, pravá ruka zůstane vedle malíkový hrany. Vzadu opřu patu, vytahujeme se do otevřené rotace. Koleno nechávám nad kotníkem, od ruky se odtlačuju směrem nahoru. Aktivní břicho, aktivní pánevní dno. Za rukou si můžu koukat, nebo nemusím, můžu se klidně koukat dolů, pokud mi to není příjemný na krk. Zatlačím do obou chodidel, nadechnu se tady a s výdechem se pomalu vynesu do bojovníka 2. Pevný břicho. Dlouhý paže, obě dvě malíkové hrany opřený o zem. Dýchám. Pojďme přetočit pravou dlaň nahoru a výdech obrácený bojovník. Jemně položíme levou ruku na nohu a vytáhneme se do úklonu dozadu. Pojďme se vrátit zpátky na střed. Předloktí pokládáme na stehno. Vytáhneme se z pasu. Levou paži vytáhneme ke strupu. Poloviční trojúhelník. A pomalu ji přesuneme do diagonály nad ucho. Pohled pošleme radši dolů, než nahoru.
aby se nám ta ruka vůbec sem vešla. Přidáme si k ní i tu pravou. Držíme velký míč, chceme ho někomu podat. A teď pozor, klidně si doťapejte zadní nohou kousek dopředu. Přejdeme do rovnováhy. Variace na půl měsíc. Pomalinku se stočíme na střed. Nejsme vytažený do plného bojovníka. Jsme jenom v malý diagonále. Protažený paže do dálky. Špička do dálky. Naposledy se tady nadechneme. A s výdechem přejdeme do stoje, pozice hory. Dáme si tady nádech, výdech. A půjdeme na druhou stranu. Pojďme poslat ruce před hrudník. Levá noha stojí. S nádechem vytahujeme pravou. A s výdechem zašlápneme dozadu. Vysoká špička. Nadechneme se. A výdech koleno těsně nad zem. A nádech nahoru. A výdech dolů. Nádech nahoru. Výdech dolů. Nádech nahoru. Výdech dolů. Pojďme se s nádechem vrátit nahoru. A s výdechem pokládáme koleno. A dýcháme. S nádechem vytáhneme paže. Srovnáme pánev. A výdech kroužíme dozadu. A nádech nahoru. A výdech dozadu. Nádech nahoru. Výdech dozadu. Ještě jednou. Výdech dozadu. Pojďme s nádechem vytáhnout paže nahoru. A výdech obráceně. Jdou dolů středem. A nádech nahoru. A po druhý. Nádech nahoru. Po třetí. Nádech nahoru. Po čtvrtý. Nádech nahoru. S výdechem konečky prstů na zem. Propínáme nohu vepředu. Chodidlo flex. Srovnáme si pánev zase na střed. Nechceme uhnout ani do jedné strany. A vytáhneme se z pasu. Zase máme poctivý flex. Nadechneme se. A výdech špička. A nádech flex. A výdech špička. Nádech flex. A výdech špička. Naposled. Výdech špička. Uděláme si fajfku. A dýcháme. S nádechem se pojďme vrátit na celý chodidlo. Odlepíme koleno, vytahujeme se nahoru. Plnej bojovník 3. Zase pokud tady nejste spokojený s pažima nahoře, můžete si dát ruce před hrudník. A nebo je poslat dozadu, proplést si prsty, ukázat si na paty. A jemně otevřít hrudník. Brada se vrací ke krku. Nevystrkujeme žebra. A dech nám jezdí po páteři. Pomalu s nádechem rušíme pozici, vytahujeme paže nahoru. A výdech. Konečky prstů na zem. Pojďme si udělat flex, vytáhnout se z pasu. A pomalečku spustíme čelo k holeni. A dýcháme. Vrátíme se pomalu na chodidlo. Levá ruka zůstane zaparkovaná vedle malíkový hrany. Pravou vytahujeme ke stropu. Pokládáme si vzadu i patu. Dýcháme. Ještě jednou se tady pojďme nadechnout. A s výdechem se vyneseme. Bojovník 2. Nohy už jsou nastavené. Dlouhý paže, otevřená pánev, koleno je nad kotníkem a obě malíkový hrany zatlačený do země. Pojďme pomalu přetočit s nádechem levou dlaň a výdech, obrácený bojovník.
Nádech nás vrátí zpátky a výdech poloviční trojúhelník. Opírám si předloktí o stehno, paži vytahuju nahoru. Uvelebím se v pozici. A potom pomalu stočím pohled dolů a vytáhnu paži do diagonály. Přidám si k ní i tu levou. Zase někomu podávám velký míč. Dejchám. A zase se můžeme jemně přiblížit. Zadní nohou kousek dopředu. A potom pomalu vzletět. Tak a zase jsem jenom ve variaci. Si odkročím ve variaci na půl měsíc. Jsem jemně vytažená do takové diagonály. Dejchám a pomalečku s výdechem stočím. Variace na rovnovážného bojovníka. Dejcháme. Užíváme si to vytažení konečky prstů do dálky, špička taky. A potom se s nádechem jenom vyrovnáme a s výdechem vrátíme do pozice hory. Vyklepeme jednu druhou nohu. Vrátíme se na začátek podložky. Jdeme na to v úplném rytmu dechu. Ruce před hrudník. Vytáhneme se, povolíme kolena, srovnáme se. Dáme si tady nádech, výdech. Pojďme zapustit pravou nohu do podložky. Levá se zvedá, nádech. A výdech, špička dolů. Nadechneme se tady. A výdech, koleno dolů. Pojďme vytáhnout paže nahoru. A výdech, konečky prstů na zem. Protáhneme se do dálky. Nádech nás vynese. Vytáhne do bojovníka 3. A výdech, konečky prstů na zem. Protáhneme se. Chodidlo flex. S nádechem se vrátíme zpátky. Pravá ruka na zem. Pata na zem. Vytahuju rotaci. Nadechnu se tady. A výdech mě vynese. Bojovník 2. Nádech. Přetáčím pravou dlaň nahoru. A výdech. Obrácený bojovník. Nádech zpátky na střed. Výdech poloviční trojúhelník. Pojďme s nádechem si sáhnout tou rukou ke stropu. A s výdechem ji protáhnout nad ucho. Nádech, přidávám pravou. A výdech, přiťapu si kousíček. Nádech, odrazím se. Výdech mě stočí. Jenom se tady nadechnem, vytáhneme se za špičkou, za konečkama prstů. A výdech, pozice hory. Vrátíme si ruce před hrudník. Levá se zapustí, pravá se zvedá, nádech a výdech. Vytáhneme se dozadu. Bojovník 3, jenom se tady nadechnem. A výdech, koleno dolů. Pojďme vytáhnout paže nahoru, nádech. Výdech, konečky prstů na zem. Odtlačíme se, chodidlo flex. S nádechem se vracíme zpátky, vysoká špička. Paže nahoru a výdech, konečky prstů na zem. Protáhnu nohu, chodidlo flex. Vracím se zpátky s nádechem, pokládám patu, levá ruka na zemi, z vnější strany, vytahuju pravou nahoru a výdech mě pomalinku vynáší bojovník 2. Nádech, levá dlaň ke stropu a výdech, obrácený bojovník. Nádech zpátky a výdech předloktí na stehno, vytahnu poloviční trojúhelník z paží nahoru, jako kdybych si s nádechem chtěla sahnout na strop a výdech. Diagonála. S nádechem si přidám ještě levou paží. A s výdechem si jemně přiťapu. Tak a pomalečku se vytahujeme. Poloviční půl měsíc. Pojďme se stočit. A potom pomalečku do výdechu vrátíme pozici hory. Vyklepeme ruce nohy. Prosvištíme si to naposledy. Ruce před hrudník. Srovnáme se, dáme si nádech, výdech. Stojí pravá noha, levá se zvedá, nádech a výdech zašlápneme dozadu. Tady se nadechneme, pokládáme koleno. Paže nahoru, nádech, výdech, ruce dolů, odtlačíme se dozadu. Nádech nás vrátí, bojovník 3, odlepíme koleno a výdech, konečky prstů na zem, odtlačíme se, chodidlo flex. Vracíme se na chodidlo s nádechem, dlaň na zem, pata na zem, vytáhneme se do rotace a výdech, bojovník 2. Pravá dlaň nahoru, nádech a výdech, jdeme dozadu do úklonu. Nádech střed, výdech poloviční trojúhelník, vytáhneme paži nahoru. S nádechem si chceme sáhnout na strop a výdech diagonála.
Nádech. Přidávám ještě paži a výdech přiťa pusy. S nádechem se odlepím. A pojďme zavřít do výdechu. S nádechem se ještě kousíček vytáhneme. A s výdechem se vrátíme zpátky, rovnou přešlápnem. Ruce před hrudník, pravá nahoru. A výdech zašlápnu dozadu. Tady se nadechnu. Pokládám koleno, výdech. Paže nahoru, nádech a výdech, konečky prstů na zem. Protáhnu nohu. Nádech, vytáhnu se nahoru, paže nahoru. A výdech, konečky prstů na zem. Protáhneme nohu. Vracím se zpátky, pata na zem, dlaně na zem. Vytahuju otevřenou rotaci. Výdech, bojovník 2. Pojďme přetočit levou dlaň nahoru a výdech. Obrácený bojovník. Nádech, jdeme zpátky a výdech. Poloviční trojúhelník. Vytahujeme s nádechem paži ještě kousíček a s výdechem přejdeme do diagonály. Pojďme si ještě přidat levou paži a s výdechem si přitěpeme kousíček dopředu, abychom mohli vyletět. Zatím jsme otevřený, variace na půl měsíc. A potom pomaličku s výdechem zavřem. Vytáhneme se za prstama, za špičkou a s výdechem uvolníme. Pojďme si dát společný nádech a výdech. Přecházíme do hlubokého předklonu, chytíme si lokty, povolíme kolena, trošku se zhoupneme. Tak, pojďme položit ruce na zem, hodně povolíme kolena. S nádechem přejdeme na vysoké špičky a s výdechem vracíme nohy dolů. A nádech, vysoké špičky, jsem hodně pokrčená. A výdech dolů. A ještě jednou. Výdech dolů. Teď pojďme zůstat s nádechem na špičkách. A výdech. Jenom si dřepnem a zabalíme se. Dáme si tady nádech, výdech. A potom si pomalinku sedneme na zem. Protáhneme si nohy do dálky. Uděláme si flex. Povolíme kolena. Páže nahoru s nádechem. Vytáhneme se od sedacích kostí, zase srovnáme hrudník a pánev, brada dozadu a s výdechem hluboký předklon, nebudu se přitahovat, jenom si pohovím. A vnímám, jak mi nádech jede po páteři nahoru a jak klouže zase výdech po páteři dolů. Pojďme si pomaličku vyrolovat nahoru. Opřeme si konečky prstů vedle sebe. Protáhneme se za temenem hlavy nahoru. Brada se zasune, žebra se zasunou. Uděláme si špičky. A pojďme jenom sflexovat prsty. A propnem. A jenom sflexujeme prsty. A propnem. A ještě. Flex v prstech. A propnem. A ještě. Propnem, naposledy, propnem, necháme nohy propnutý, můžeme se jemně u lince vykulatit v zádech, jenom tím, že opravdu aktivujeme břicho, připravíme se a budeme chtít zvednout pravou nohu, která je strašně těžká, nemůžu ji odlepit od země. Ať se snažím, jak se snažím, nemůžu ji zvednout nahoru. Vnímám, jak se mi zapojuje břicho tady. Jak by rádo zvedlo, ale nejde to. A potom mi pomalinku to závaží, někdo sundá tu nohu, zvednu a chvíli podržím. A nechci, aby se mi hnul trup. 3, 2, 1. A pomalečku zpátky. Necháme nohy propnutý, zvedáme strašně těžkou levou nohu. Nechce si jí. Má závaží. Nemůže nahoru. Pořád to nejde. Aktivujeme si to břicho. Až teď mi to závaží někdo sundal a já ji tam chvíli podržím. 3, 2, 1. A pomalečku sundám nohu. Pojďme si udělat pozici diamantu. Chodidla na sebe. Ruce na kolena, vyrosteme nahoru. A s výdechem jenom kulatý předklon.
A jako poslední vyrolujeme nahoru. Dáme si široký set. A dneska si propneme špičky. Vytáhneme se zase ze sedacích kostí. Pokud někoho tady ten set zlobí, sedněte si na bloček, sedněte si na knížku, můžete si pokrčit nohy. A můžete se opřít vzadu o prsty a jenom sedět a vytahovat se nahoru. Nic dalšího, co se v tom sedu bude dělat, se vás nemusí týkat. Můžete se jenom vytahovat nahoru a trošku si tady pohovět. Jinak vytáhneme paže nahoru s nádechem, pokud se vám tady sedí dobře. Výdech dáme si úklon doprava. Vytáhneme si levý konečky prstů do dálky. Jemně otevřeme hrudník ke stropu. A jenom dýcháme. Nádech nás vynese nahoru. A výdech. Jdeme na druhou stranu. Nádech nás vynese nahoru. A s výdechem zkusíme střed. Vytahujeme se s rovnýma zádama. Bradu zašoupneme k hrudníku, tak jako vždycky. A jenom se snižujeme, kam nás tělo pustí. A možná nás pustí jenom sem, což je perfektní. Jenom si tu pozici prodýcháme a užijeme. Pokud nám to jde níž, tak je to taky fajn. Zase se snížíme tam, kde to tělo snese, kde můžeme dýchat. A kde to je ještě aspoň relativně příjemný. S nikým nesoutěžíme, ani sami se sebou. Jenom se pouštíme do čím dál tím většího uvolnění. Dech nám jezdí po páteři nahoru a po páteři zase zpátky dolů. S nádechem se potom pomaličku vytáhneme nahoru. Vyklepeme nohy, jestli je potřeba. Můžeme si udělat stěrače, pustit kolena z jedné strany na druhou. Ale i tady udržíme otevřený hrudník. Nehrbíme se. A potom už si lehneme na zem. Pojďme přes bok. Přitáhneme jednu nohu, druhou nohu. Zhoupneme se ze strany na stranu. Uděláme si kroužky na jednu stranu. Aspoň tři. Uděláme kroužky na druhou. Pojďme položit obě dvě chodidla na zem a rozpažit. Pravou nohu hodíme přes levou. Nadechneme se tu. S výdechem pustíme kolena doleva. Hlava se podívá doprava, ale udržíme obě dvě lopatky na zemi. S nádechem se vrátíme na střed, přemotáme nohy. Kolena padnou doprava, hlava mrkne doleva. A zase obě dvě lopatky leží. Dýcháme. Potom se s nádechem vrátíme na střed, rozmotáme nohy a protáhneme jednu do dálky, druhou do dálky. Páže pojďme vytočit dlaněma nahoru. Nohy klidně nechte ještě spadnout víc do stran. Úplně je necháme uvolněný do stran podložky. Nadechneme se tady a můžete poslat ještě paty do dálky, konečky prstů do dálky, hodně energie do těla. A potom s výdechem všechno povolit, zavřít si oči a zůstat tak. Pojďte se zase chvíli soustředit na to, jak vám dech jezdí po páteři. Od kostrče až do hlavy nádech. Z hlavy do kostrče výdech. A i když pomalu navracíte dech do jeho přirozeného rytmu, pořád můžete sledovat tenhle ten pohyb nahoru a dolů. Šavásaně potom můžete zůstat tak dlouho, jak uznáte za vhodný, jak se vám tam bude líbit a vaše tělo to bude potřebovat. Potom se pomalečku rozhýbejte, proberte se, rozkoukejte se
a vraťte se k tomu, co jste dneska měli rozděláno. Doufám, že jsem vás přivedla na jiné myšlenky a že se vám praxe líbila. Pokud ano, nezapomeňte, že je možnost mi poslat dýško. Stránka ko.fi.com/trizcz bude na závěr i v titulku. Můžete mě tam podpořit, nebo si tam můžete pořídit nějaký delší tematicky zaměřený video. A nebo mě můžete sledovat na Facebooku, na Instagramu a přidat se třeba na nějakou live hodinu přes Zoom. Budu se moc těšit, že se spolu brzo uvidíme, ať už takhle přes obrazovku, anebo snad už někdy i v reálu. Mějte se krásně a budu se zase těšit. Ahoj.